Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc ráda bych vás pozvala na svůj blížící se webinář, který nese název Slovesa, která nám v angličtině dělají největší problémy. Bude to kratoučký webinář zdarma, který nám nezabere více než hodinku času a proběhne tuto neděli 11. dubna od 20 hodin a je pro všechny z vás, které angličtina baví, kteří jste po ní hladoví a zajímají vás různá pravidla a líbí se vám styl, kterým my v Perfect World angličtinu podáváme. Pro všechny z vás jsem připravila tento kratoučký webinář, který vás nakopne, zase vám trošku osvěží vaše znalosti a možná přidá i něco, co neznáte. Budu se na vás moc těšit, můžete se zdarma přihlásit v odkazu, který najdete pod videem. A v neděli na viděnou. See you soon!